get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám do vašeho videa. Dneska tady budeme mít kupování koní, ale jaký by to bylo kupování koní bez nikoho, takže koho pak tu mám? Hello dear. Ano, mám tu N. A zopakujeme si to, co jsem říkala v tom videu, že projdeme všechny stáje. Cože? Dobře. Projdeme všechny stáje, napíšeme si koně, jaký máme rádi, nebo jaký se nám prostě bude líbit a koupíme si, jakýho, prostě koupíme si, který... Jsi opět nejvíc roztěkaná z toho, že jsem tady, chápeš? Ano, správně, já, mé čakry jsou úplně rozhozeny. Mé čakry jsou rozhozeny, přesně tak. Ne, prostě napíšeme si koně, který se nám líbí a potom si vybereme prostě, který se nám zalíbí nejvíc, nevím, jdeme. Aha, ok. N zase žere, to by nebyla N, ježiš, tak kamera. Mně se zase k bramburek se zubama, sorry. To mě mrzí. Teď musíme fakt rychle projet winery. Lidi, ty vole, uklidněte se, já jsem přišla po půl roku na Star Stable a první co, tak ahoj N, ahoj N. Teďka mě tady zastavovali furt nějaký lidi, mě chtěli fotku. Ok, tady nic asi nechci, pokud se tady nic nezměnilo. Co ty? Ne. Ok, tak jdem dál. Takže, Marley. Počkej, ten kůň je fakt šedej. Docela hezký. Docela hezký. To bylo v té šedý edici, to si tady taky nebyla. A. No víš, N je tady, N nic netušit. N si zapsat šedý quarter horse. Já už, kámo, znáš takový to déjà vu, jak ti bleskne? No. Mm-hmm. No. Tak jsem tě viděla na tom koni. Hele, zase jako nepředbíhejme. Já ho neci, já tady ty koně nemám ráda. Mně se líbí jenom vzhledově teda, ale já mám toho černýho kvatra. A pak mám toho flekatýho kvatra. Mně se líbí tady ta šedá kravička. Kravuška? A hele, dědek se staví kopítko. Hrozně roztomilý. Tak, jdem dál. Ten ne. No Mustanga, tyjo. Já jsem chtěla nějaký Mustang. Hezký. Takový kropenatej. Já mám Appaloozu. Já nevím, jestli se mi líbí ten čedivej. A tohle je prostě nejhorší kůň, kterýho jsem kdy na starosti viděla. Ten se mi tak strašně nelíbí. Dobrečet. No. Se ti líbí, nebo co? No. Já nevím, prostě jakoby Mustang je hrozně hezký, ale já se neumím vybrat barvu, já jsem byla totální autista. Je sere, jak se natahuje ta hřiva. Jo, omlouvám se, jsem sprostá, já jsem dneska nějaká rozjetá, jak jsem se toho s nikým nemluvila, tak jsem taková... Kouka, bro. Pardon, to vypípávej. To je píp, no a píp a potom jsme píp. A pak jsem viděla tu píp a pak jsme teda jako pípovali a pak tak, no. Takže tak. Takže úplně pít den, no. Hřívá strašně natahuje, taková žvejka. No, to jsem si všimla právě. No hnědý ho úplně nechci, tamhle ty tři teda taky nechci. Jakby tři tady, 1, 2, 3. A ten flekáč, ta hříva no. Je fakt strašná. No, to je. Jestli chceš nějakýho, tak se spíš vezmu z nějakou jednobarevnou hřívu, no dělej to stejnou chybu jako já. No, asi no. Je ten čedivej docela pěkný, je ty jsi takový krásný, tak toho si zapisu. Mustang. Ono je to Tovero, myslím. Jo, to, ne, Tobiano je to. Tobiano, aha. Normálně ty bys měla nakreslit nějaký obrázek, jak jsme tam my dvě, a zvedneme ten jeden prst a uděláme takový to To jsme jenom zavolali během hodiny a během hodiny jsme to řekli asi 20krát. Tyhle, já bych učitelka, tak vás zabiju. Tak já mám toho bílého andála, takže to je freeze. Tady ten se mi nelíbí. Ten je hrozně plastovej. A tenhle je taky takový plastovej, takový, já nevím. Mně se nejvíc líbí tenhle. Já si ho zapíšu, protože já jsem na něm přemýšlela. Mně se nelíbí. Mně se líbí ty s těma odleskama, no.
Ne, ten hřív jako je divný, že je jako matnej a pak má tu hřívu strašně lesklou. A těžko říct, mě neposlouchej. Kde seš? No, Jo, aha, jsem v koni. tady. V koni. A vždycky si myslíš, když si klikáš na koni, a mně to nějak nedošlo. Tak jo. A jako on není vošklivý. Tak jdem. Kde jsou vůbec halflingové? Linery? Tra. Veledale. No a halfling je ještě v mobilech, tak tam je takový nejsvětlejší a ten se mi megasticky líbí, toho má cvan. Černý ty arabové ten se mi nelíbí. Nelíbí. Ty arabové se mi celkově moc nelíbí. Tady hrozně připomínají figurky, jak jsem sbírala dřív, tak se mi moc nezdají. Veš, žálka. Jo, aha, working. Myslím, že spadne server. Jo? Jo. Ja. Spadne. To je ono, o čem jsem mluvila, no. A, nebo ne, taky? Tak mě spadne, možná sesko. Aha, mě ne. Jo, Jo, error. Takže ty si tam dáváš toho hnědýho Quarterhorse. Quarterhorse, ano. Já nemám normálního hnědýho koně. Jo, to jsem slyšela, no. Fakt jako, když se, Scarlett jedině, ale když se podíváš, tak jako fakt nemám. Já ani nevím, jo, já mám starýho Morgana. Tak počkej, proč stejnak jedeme do Golden Hills, no, no to je jedno, objedeme to všechno, aby jsme byli poctiví. N. N. Už známe příčinu, proč N nejel trajekt. Protože jí spadl internet, očividně. Takže tak. A nebo jsem si vytrhla sluchátka? Ne, nevytrhla. Au! Spadl Skype. Se to tam chlamtáš, ty jak při páteční večeři. To víš. Macha, schází granát. Dobrý je po výbuchu. To neděláme při páteční večeři. O, ty, tak. Tu máme. To je vtipný, že jenom já si vzpomínám taková ta nostalgie, že dřív, když ještě tady nebyly tyhle ty všichni možný koně, tak všichni chtěli hlavně tohodle. Jo. Tady to byl jeden z nejkupovanějších koní a pak ještě ve Firegrow, ten s takovou tou rezavou hřívou a stejným tělem, co byl, nevím teď kde je. Každopádně to byly dva nejvíc kupovaný koně a prostě všichni je hrozně chtěli. To byly ještě časy, kdy Starcoins byly pěkně drahý. Ježišmarja, a nostalgie, já se připadám jak důchodce. Tak pojď ty důchodce, já nic nechci. Počkej. Švéd. Toho máš, ne. Tohle ne. Fakt ne. Ne. Fakt ne, jakože fakt ne. Ne. Fakt ne. Ne. Jsi si jistá? Ano. Naprosto. Ano. Dobře. Když všichni vypadají hrozně stejně, kromě ten náš tviny. Twinny. Je to tvůj kůň? Já si dělám stáje. Sbírám N. Okay. Jdou k vám kuťátka. Challenge, budu chodit jenom pozadu. To je hrozně debilní, že zrušili to klikání na koně. Klikání na koně? No nemůžeš kliknout na koně, jako aby si zjistila jméno hráče. Jo, pro mě je to výhoda. No pro tebe to je výhoda, no, ale jako nevím, kdybych tě třeba hledala, že ti chtěl přidat do party. No jasně. A mě to trošku je, trošičku by to kaž. To byly časy, když já jsem se třeba, já nevím, nechala před stájí. A třeba někam jsem běžela, nebo něco, nebo jsme hráli příběh. A najednou jsem přišla k tomu koni a okolo toho koně bylo 6 lidí a já. What the fuck? No, a teď už to nezažiješ. No, teď už ne. Jdem. Nikdy připadá, že lidi jsou v tomhle fakt jakože... Nemocný. Jakože já chápu, že mě chtějí vidět, nebo se mnou napsat, ale... Jako... Znám holku, která právě já jsem byla třeba mimo počítače, což jsem hodně často vždycky na sesku. What the fuck, jestli buguje... Cepa. Nic, trošku se mi to nechobre... Když nakliknu tvoje jméno, tak se mi začne všechno bugovat, opravdu. Ty to máš dobře rozhozený. No. To já zase prosím, zase jenom abyste si nemysleli, já nemám shit počítač, ale naopak komp celkem solidně dobrý. To jsem musela prostě snížit výkon, aby...
Nakonec jsem musela snížit výkon procesoru, protože by mi dost možná začalo hořet. Takže fakt nemám shitcom. O to horší mi přijde, že se mi to tak moc buguje. Rychle! Run! Du, Ty vole, já vidím loď, nevěřím. Prosím tě, neříkej mi, že troubí. Troubí. Aaaa! Run! Du, du, Dobrý. Ne, já se netrefila. Fuck. Yeah. No, kam běží? Já už do šira asi. Já už asi šira ani neci. A taky ne, už mám tři. No, já mám dva. Ale i tak, jakoby... Teďkon jsem se teda musím říct, že jsem se zamilovala do masky. Do masky? Celkem, do masky. Ale opět je to černý, takže... To asi nechci. No, Nebo tě jdem, nejsi jdem dál. Ne, to ne, ale jakože já mám docela dost černých koní a mě to docela vadí. No co, jak si to nepovede. Kurva. A dobře, tu mám. To, já si tady musím napsat Wolfa. No. Nad tím přemýšlíš už taky pěkně dlouho. Dlouho, no. Já tady asi nikoho nechci. Je lag, je. Pšt, umím jezdit líp, jak ty bez lagů. Oh. To je, víš, co je vždycky nejhorší? Když vidím nějakého fanouška, jako vidím, že už chce jakoby napsat, nebo mi mává, a já se snažím být drsná, ne? A vždycky narazím do plotu nebo něco. A vždycky takový to... To já je mám normální normální. pocit, že se mi pak někdo, že se mi směje, on má za tím monitorem, co tam na ta Natka zase dělá. A mě ani nevidíš na minimapě, takže jako... Ale vidím. Nevidíš. Ale vidím. Nevidíš. Ale vidím. Ne, hovno. Ale vidím. Vidím, teď vidíš, No, ale teď, vidím. ale až teď, jo. Vidím, pšt. No, jasně, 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 jasně. Jdu tam první, ha. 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 Hele, spála je, na zase všimka. píše tisíci lidí. Je, jo, ha, to seš ty. D. Díky, já jsem ti chtěla dát grupáč. D. To mám, tohle neci. Počkat, já se tam nějak musím... A... Je ten Arab takový, ten je taky takový sladěušky. No. Já se líbím, jak jsme tam s maskou a i toho bych si nekoupila. Tady byl bírej a bílej, mě se bílej Arab tady byl, že dřív. Já ho hrozně chtěla, moc dobře si pamatuju, že když ho přidali, tak já jsem se jenom fotila, nějaký holce jsem fotila Araba. A tam stala nějaká jiná holka, který ten kůň nebyl. A začala na mě řvát v chatu, že ať od toho koně vypadnu, že je to kůň její kamarádky. A já si to moc dobře pamatuju. Co mi fakt stalo? A to jsme se asi ještě nikdo neznali. Já nevím, jak dlouho to je, co přijeli Araby, ale už je to docela dávno. Dávno, jako, tak jsem to ještě nebyla. Pro mě jsou to nový koně, jo? Já jsem to zažila. Já jsem zažila i prvotně Andaly. Taky jsem tátovi ukradla peníze. Abych si toho Andala mohla koupit, takže... Já jsem vám malá a na to je fakt hrozně, na to je hrozně dlouho už. Nebo neukradla peníze, ale já jsem měla jakoby telefon a mohla jsem utratit kolik chci, vlastně jsem měla neomezený tarif. No a já jsem si koupila nakonec přes telefon a koupila jsem si hnědýho Andala. Kolik se to stálo v té době? Ty vole, to nevím už. Jako vím, že třeba za Freeze, tak Freeze, Starcoins na Freeze stály přes tisícovku. V životě. Teď máš za tisícovku kolik Starcoins? 2000? Pět. Za 800 máš 5000. No, to je... Časy se mění, no, a dřív Starcoins bude mnohem dražší. Já kdybych si měla vlastně... Moon Village. Kdyby mi měli dát typ Starcoins přebytečný, co jsem vlastně nechala za koně, t-
tak bych byla ty vole 10 tisíc v plusu. A kde seš, prosím tě? Do Moon Village, pojď. Moon Village... Ano. Jo! Aaaaaa. Nevím řídit koně. To prdele kámen! Chci pořadí volant. Dík nad. V pohodě. Ale rada mi byla skutku užitečná. Na 4 věci? Ano, ano. A to? Na řízení, zatáčení. Čouvání. Čouvání. To prkej, vole, kolikrát ještě chcípru. Ty jsi neschopná. To jsou mý přátelé všichni neschopní. Jo, jasně, jasně. Cvan je taky hrozně neschopná, vy jste si hrozně podobný v tomhle. Vy jste byli v IKEA. Zažitek z IKEA, ale záchod na hlavu, jak mi spadnul. Ne, byli jsme v IKEA. A Cvan si vzala jakoby hlavně jídlo nějaký tortily. A pak myslím, že nějaký dort nebo něco takového. A řekla... Ty vole, já... Kámo, už si to fakt nepamatuju. Počkej, já to najdu ten příspěvek, já jsem to dávala na Facebook, řeknu ti to přesně, abych tady nelhala, já tady nechci lhát, protože pak by mě lidi sežmali, sežmali, ano, pak by mě lidi sežmali, já to říkám blbě, a Cvan by mě taky servala. Ne, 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 neservala, ona je nejmilá. Cvan by na to by nikdy nekřičela, ale... To je pravda, no. Ty neznáš, proč jsem jako želva? To se říkám, proč jsem jako želva? Jsem používala i v povídkách, to je naprosto běžná věta. Já dokážu komunikovat. Ale ve chvíli, kdy jsem zkoušená, anebo něco, tak mi prostě vypadne celkem veškerá angličtina, nějak zalovi někam do pryč, do hvězd. A pak na mě učitelka jenom. Tak vypráví mi třeba o Paříži. Paris is the main town in the French. A vlastně takovýhle kraviny tam vybleju. Takovým tím nesmyslným tónem prostě. Prostě má tam, podepsalo mi právě se svatým, ne, dobrý. Má tam ty tortily a vedle má dort. A teď řekne tu větu. No, normální lidi začínají jídlem, já ne. A spustila se do toho dortu. A já jakože má tak, že tak žijíš kameny, když nezačínáš jídlem. Wow, aha, tak teď víme, že dort není jídlo. Aaaa, já nechci morda. Nechci Morgana, ne, ne. Ne, to zase, ne. Počkej, to mi. Jsi vlastně z tohohle remakeu? Remakeu. Jsi to šedýho, jo? Ne, šedýho. No počkej, a jo. Nelíbí se ti. O, ne. Já mám starý verzi, takže ne, nechci. To se mi nelíbí. Nechci líbíš starý verzi víc? Já už nechci být zahodný ikoně, i když tady ten hrozně dokonalý, ale už nemůžu. A ještě se mi líbí docela pěkný čidivý, nepěkný. A já nemám grošáka. Já se tam hodím. Grošák. Padá mi ponožka. Mě babne. Dejte nám možnost vypnout tu pojebanou kameru. Počkej, jste ji zasekla. Sakra. Pomoc mi. Nic se nestalo, nic se neviděla. No dobrý, už můžu ven. Dělaj si... Keř? Dělaj si keř? Ano, přesně ten keř. Super. Jsem koukala na tu naši ochutnávku, kámo. Jak jsem si tam rozbila hubu, to nikdy nezapomenu. To video, které nikdy nebude spatřeno světlem světa. Tady se mi líbí ten bílý Islandik. A doufám, že si ta slečna, která nepomenovala nadkus islovnosti, slyšela to slovo Islandik. Klidně to zopakuju, Islandik. Ale... Tak. Já nechci být hnusná, ale jako... Oh. To by přišlo tak stupidní, že... Víš, tady ten Lipicán mi připomíná Snape'a, ale nevím proč. Severus Snape. Dumbledore! Já nevím, když on tak sladce kouká.
Ne, černý o ne. Jakoby vypadá to fakt strašně. To je jatrový ryzák, ne? Panebože, to vypadá hrozně. Přesně. Ty pak kdyby tě chtěl proklít, ty vole. Jako fakt mi to k němu nesedí. Fakt ne. Tak ne. To je jeden z mala koním, který se tady ty modrý oči zrovna nehodí. Zelený, minimum koní je na sesku s modrýma očima, dej to na to. A přitom třeba bílýmu Shirovi by se modrý oči tak hodili. O, nebo bílýmu Freezovi. To je tízo. Je to, že vlastně modrá. To je můj Derek. Tvůj Derek. Derek. O, mě hrozně mrzí, že odešel z toho seriálu. Už ten seriál ani nesleduju, ono má být teďko na léto. Má být nová série, jenže to má být nejspíš s těma postavama, který nemám ráda, takže já to už ani sledovat nebudu. Víš, jaký kuň se mi tady hrozně líbí? Přesně tenhle. Mně se tady nelíbí žádný. Ten je hrozně nádherný, ale prostě... Ty ujíždíš na... to milej, ale prostě je pomalej. Ty ujíždíš na negrech. Ty jsi taky negr, nikdy ti to říká. Mně se líbí jenom, jak ty koně valej oči. To je jediný. Nebolo se rozhodnout to, ty vole. No právě. A viděla jsi ty, co jsou v té aplikaci? Jo, a žádný se mi nelíbil. Ne? Okej. Okay. A flink... Kolik stojí? 810. 810, to je snad nejlevnější kůň na mém seznamu. Já mám Wolfa. Ona je tak roztomilá. Já není asi půjdu, kámo, teďka jsem dostala úplně facku na té roztomilosti. Úplně jenom takový to, hej, hej, otoč se, a ty jenom, cože? No. A já nevím, nechci spálenou sušenku, ta se mi fakt jako nelíbí spálená sušenka. Taky se mi nelíbí spálená sušenka. A já nevím, jestli chci tohle. Já vím, kterýho chce, kámo, já jsem se rozhodla úplně hned. Dobrý, tak já vím, jakoby napíšu se Halflinga, pak se budu rozhodovat mezi Halflingu. Prostě ať teď. Šedýho Mustanga, Freeze, Wolfa, novýho Araba, šedou A1, to AQHčko v New Hillcrest a Halflinga. Šedý Tobiano, ten Maliform, hnědý AQH, toho on tam přemýšlím už strašně dlouho, zase se k němu asi nedostanu, Švéd s monoklem, to je ten Golden Hills. Bílý Island a šedý Island a Halfling. Tak jdeme vyškrtávat, jo? No, Švéd, Wolf. První volba. Pryč. Šedý a jednička. AQHčko. No a teď to přijde těžké. No. Šedý Tobiano. Teď já mám šedýho Mustanga. Škrtám. Freeze, novýho Araba a Halflinga. No a teď... Hnědý AQH, šedý Island a Halfling. Já jsem... Pardon. Je to pravda, jsem v háji. No já taky, ale tak jako, kdybych to spočítala, tak možná na všechny ty koně mám.
Jako fakt? Jakoby já taky, ale jsem řekla, že už nikdy nepůjdu pod 1000 starcoins, takže... takže lidi, N si teda koupila koňauze. Teď jsem naučila svány jinak. Tamhle. Tamhle je. A koupila se teda haflinga. A koupila si ano. Pečenou sušenku. To není úplně pečená sušenka. To je taková ta sladká posypka na sušenky. Ne, to je taková ta sušenka. Má růžový čumáček. Ne, to je taková ta sušenka, co jakoby chápeš, jakože jak se potí v té troubě, vidíš? Takový to. Takže to si pořídila N a jmenuje se Honey Honey. To je, abyste pochopili, tak Honey je med a zároveň to je i miláček, takže ona má vlastně jméno medový miláček. A já právě se rozmýšlím, jestli tohodle, co má teď Cvan, tak se ho zkouším. Ježiš, jak běží. A nebo tohodle. A nebo ještě z aplikace je jeden takovej... Tmavší. Ne úplně tmavej, ale jakoby podobnej tomuhle. Takže já se ozvu za nějakou další dobu, než si vyberu jméno, takže zatím čuj. Takže já vás vítám u pokračování toho kupování. Uběhlo cca 14 dní, možná i víc, možná že i 3 týdny a já si konečně jdu pro svou milou. A hrozně se těším, právě jsem ji koupila a jdeme se na ní podívat teda, ještě jsem ji neviděla. A megasticky se těším, omlouvám se za to, jak to píplo. Tak, jo, jo. Takže, na ten bordel tady prosím nekoukejte. Já zkusím schválně i vzít tenhle ten set, co mám tady na milovaný Snowdream. A uvidíme, jak to... Já absolutně nevím, co by se k ní právě hodilo za set, když jsem se na ní koukala, jak si říkám, že černý určitě ne, to jí sušit nebude. A kde ona asi, já si budu muset zavolat. Ember, ty jsi, kde Ember? Ember je tamhle. Potřebuji někde nějaký... Jo, dobrý. Přesně, to jsem chtěla. Jo, tady. Ježiský, ta je cute. O můj bože, ta je roztomilá. Ahoj. Ježiský, to je cute. Ale zase ji nevidím, to je... Jako ta, je to hezký, že je to blízko ta kamera, ale prostě... Vidíte, prostě pořád to nevyřešilo ten problém, že nahoře je těch několik centimetrů prostě. Ale ona je hrozně roztomilá. Jo. A tohle ti asi slušet nebude, co holka? Já myslím, že ne, to ti nesluší. Já nevím, co ti mám dát za set, ale dám ti ty kytičky, protože kytičky ti určitě budou slušet, ne? Špatný set. To taky nesluší. Tak to zavolej na dlouho, protože ona má takovou specifickou barvu, že to bude těžký něco vymyslet. A jmenuje se teda Vanilla Cookie a bude to moje vanilka. S tím, že já jsem jí chtěla dát Vanilla Secret, protože se to víc hodí na její povahu a k příběhu. Ale prostě jak já jsem označila halflingy jako sušenky, tohle je těsto na sušenky, tak je to prostě, tak jsem tam musela dát tu sušenku prostě a ono je to roztomilý, takže já jdu ven, jí ukázat holkám z klubu. A ona je hrozně cute, ale sundám si ten set, protože ten to úplně kazí. Oh, je zisky. Jo, to je hrozně cute. Tak. Jo, ale ten set se k tomu nějak moc nehodí, takže já to sundám. Kytičky nechám, ale sundám. Sundám toto. Jo, tohle zahodím. Šup. A sundám i tohle teda. Oh, a ona je hrozně cute. Trr. Ježíš, já mám radost. Oh, ta je tak roztomilá. Já se omlouvám, že se opakuju, ale já jsem s ní úplně hotová. Oh, she's so cute. Tak asi se půjdeme podívat na chody. Jo, na chody se půjdeme kouknout. Ty bandáže jí docela seknou, já jich ty bandáže nechám. Trisk, jo. tak. Ten je takový divnej, ten se mi moc nelíbí. Ale jinak je to cute. Prr. I'm gonna write. I'm writing for you. Zrovna je Spiro, tady, ahoj.
Ježiš, jak se na mě podívala, to bylo krásný. A. Tak jo, takže první. O. Tak, pojď. Počkej. O. Juj. Tak, teď z kopečka teda půjdeme. Šup. Je, mně se líbí, jak vykopáváte má předníma nožičkama. To se mi líbí. O, dobrý, tak zrychlíme. O. Je, teď se mi to blbě natáčí. Jú, tohle je krásný záběr. O. Nevadí. Tak jo, tak dáme nejrychlejší teda. Uj. Tak, zastavení. So cute. Je pěkně propracovaná. O. Oh. Wow. Tak a zacouváme. Ježiš, jak ona čumí. Ahoj. Tak a teď ještě teda přeskok. Pomalejší, tak. Ou. Oh. Ježíš, to je krásný, mně se líbí, jak ta ofinka, jak ona když skočí, tak tu ofinku nechá ještě jakoby chvilku nahoře, to je hustý. Hop. Tak jo. Takže jsem hodně spokojená, hodně. A plus ještě jsem ráda, že má 10. level, protože jsem v poslední době moc netrénovala. Ale to vůbec nevadí. Ježíš, ona otevírá tu tlaminku, ona běží a otevírá tlaminku. To je krásný. Tak jo. Takže teď jsem tady s klubem a Nina má tady taky. Mezi jim jsem si taky vybírala. A hlavně protože má tu lisinku. Tady takhle to je růžovoučký, to je cute. Ale nakonec jsem se teda rozhodla tady pro svoji vanilku. A možná, že si někdy i koupím. Tuhle. O, děkuji Nino. Dobře, tak. Asi se teda rozloučím a mám z ní teda mega radost. A... Je úplně hrozně cute. Tak jo, tak já doufám, že se vám teda video s kupování líbilo, protože jste si o toho hodně žádali. Já jsem teda spokojená, podle mě Annie je taky spokojená. A já vám teda děkuju za zhlédnutí a zatím ahoj! Nothing's gonna hold me back. I'm gonna ride.